Je tam jinak. Ale zvuk je docela dobrý. Ne, tam mají slyšet všecko, takže... Jo. No, jsem šprdový. Jako není to špatný. Narodila se v kávový sedlině, na pocákaným stole žižkovský věštině, a já tě potom celý život hledal, a jednou dvakrát už tě měl blízko sebe, a jako kdyby se otevřelo nebe. Haleluja, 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 haleluja. Stala si vedle mě, když mě bylo blbě, tichá a pokorná jako Matka Boží, a jednou dvakrát si tam nebyla. A většinou si o tom nevěděla, a já jsem snaživě dělal debila. Hej! Haleluja, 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 haleluja. Tak jako tvůj stín se mýho stínu dotýká, když stojíme pár metrů u sebe, tak naše duše se taky dotýkají. Vrky se sunou a honce k hoře, když jsme si vzdáleni tak jako moře. Haleluja, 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 haleluja. Teď někde sedíš a zapaluješ svíce, tichá a pokorná jak nikdy více. A já tě půjdu zas někam hledat, zástupy lidí se furt někam ženou. Někdy se objevíš tam, kde je třeba, a stále zůstáváš jedinou ženou. Haleluja, haleluja, haleluja.